Dámy a pánové, milí přátelé, já bych vám chtěla jménem celé naší dechové hudby Gloria srdečně poděkovat, že jste za námi přišli oslavit těch 25 let našeho života. A já věřím, že stejně jako ta žena, která slaví 25 let a má celý život před sebou, že ho máme i my s naší kapelou. A co do toho života patří, tak samozřejmě krása, samozřejmě naše hudba, muzika, radost. A ono i ta žena si může pomoci nějakými zákroky, které jí pomohou vypadat mladě, vypadat krásně. Ta naše kapela úplně až tak tohle využít nemůže, ale já si myslím, že důležité je i u té ženy, jaké má srdíčko, jestli to srdce je mladé, jestli to srdce je díky tomu krásné. A tím srdcem v naší kapele, tím muzikantským srdcem, nejsou jenom ti naši muzikanti, zpěváci, zpěvačky, ale součástí toho srdce jste i vy. Takže dokud tady budete, dokud tady budou naši fanoušci, dokud tady bude to publikum, tak věřte, že naše srdce a hlavně ta duše té dechové hudby Gloria nikdy nevyhasne. Tak věřím, že i nadále budete součástí naší kapely, že budete součástí toho dechovkového umění, když tak můžeme nazvat. A jsem moc vděčná za fanoušky, které tady máme. Jmenovitě dneska třeba vím, že je tady Jarda Wolf, takže ho srdečně zdravím a dovolím si mu i tu poslední písničku věnovat. Takže Jardo, právě pro tebe bude hrát dechová hudba Gloria, ale samozřejmě i pro vás, pro všechny, kteří jste dnes přišli a oslavili s námi těch 25 let. Tak já věřím, že nás budete provázet tou cestou i nadále a budeme se těšit někdy příště. Nashledanou s dechovou hudbou Gloria! Nemá v ráji, co je
stojí. Kýtka pro jínec stojí. Špatný si synéč, špatný hospodář, špatný si synéč, špatný hospodář. Thank you.
Just get